Kalení je vlastně tepelné zpracování ocelí. Materiál prochází určitou strukturovou změnou. Je zahřeje na austerlitickou teplotu, znamená na kalici teplotu. A následním ochlazením dochází přeměně struktury až na martenzit, kdy je vlastně tato martenzitická struktura tvrdá. Jo? Jmenuji se Ivo Foukal, nalezen 20. srpna 1954. Co jsem chtěl ještě dál? Jakkoliv mě v srpnu budu mít 66. Vyučil jsem se kaličem a celý život pracuji jako kalič. Takže dá se říct 50 let. Můj otec byl na učilišťu mistr, pak byl vrchní mistr. Přišel dom a říká mě, tak zámečníkem nebudeš, protože není místo. Už to obsadil nosí. Tak a chceš být teda kaličem? No, jak když ho vidím dneska. Chceš být teda kaličem? A já říkám, a co to je? Co to je? No, 72. jsem se vyučil. Ne? Nebyl jsem žádný zázrak na učení nikdy, ale práce mě teda ohromně bavila. No. Já to vytáhnu, ten koš, to je, pojedu na dolej, nad tím olejem, jak to bude už skoro nad tím, jo, pojedu dole, tak on to udělá plameň, protože to bude velký fofr, tak je potřeba to víko zhodit normálně, takže veme štěháček. Já budu mít ten hák s navěšeným košem tady, jo, takže ty to vlastně se trefíš na ten hák a na to ucho. Jo, ale běž dálky, protože on to bude fakt fofr. Tak klidně nebuď, to takové fofr nebude. Jde o to, abys to, ten plameň udusil tím, víš? Ale nespíchat tak, aby to nešlo bokem toho háku, jo? Nikdy se nebyl zastáncem toho, že jako nějaký pan mistr si sedne a bude jenom ukazovat, pískat a dirigovat. No to ne, já jsem se nikdy práce nebyl, vždycky jsem makal naplno na 100% jsem vždycky dělal. Já jsem teda jednou viděl Standu hořet akorát. Fakt? Standu jsem viděl akorát hořet. Jako pyroman v úvozovkách. Standu jsem viděl blbec hořet, že říkám, podně pomoc. Odkalit z pěce pletivu navázaný drobný kousky. A jak on to zamočil, tak na sebe až plejchl a začal mu hořet tričko. Tak ho chytl, roztrhl, hodil na zem. Trošičku prsa měl červený, ale taky to byla blbost. Ne? Kdyby tam přišel, jak je zbyšák, to se zavře. Můžeš, a když pojedu, můžeš ten koš tím hákem jako udržovat, aby se nekýmla. Můžeš jako do toho... Až to vytáhnu a pojedu, tak ho budeš jako přidržovat, jo? No požár tam byl jediný. Já o tím vím to, že mě volal otec. Doslova, co si pamatuju, jak dneska. I Vojta prdelí, kalír nahoří. Hrnuli mu slzy. Táhali zpěce desku z 22, měla 100 kilo a jim se to nějak rozkývalo a ten závěs upadl a ta deska je spadla do oleje. Tím pádem to vyšplichlo, horké vařící olej. Tak ho přidržili. Chytlo to všude, Čech a hořela, hasiči tam běhali s prohodnicama. Pěny bylo pak do půl dveří, bylo pěny, nasprejchané. Všechno nasprejchané, všechno pece, všechno bylo pod pěnou. Dobře, já tě řeknu to. Dobrý. Ještě ne, já to našteluju. Teď. Dobrý. Krása. Teď bych se měl samou duši. Hotovo, dobrý. Ale když se vznam letatilu, a chci to, kdyby to otevřel, tak čas to vylečí na letatil. Dobré. Rukavice máme. Mě ta práce baví. Je to můj celoživotní koníček. Jo? Opravdu. To nevíš, to uspokojení člověka, když třeba přijde něco nového, nebo jo, a teď zkoušíš a najednou si to píchneš, ano, je to OK. To je
takový malý nízký vítězství. Fakt, nedělám si prdel, někde třeba chodí do práce nasratej, nebo někde. Já neříkám, že teďka k koncu je to takový, jo, člověk je unavený, leta jsou, když tak na 66 bude, tak je, leta jsou, je. Ale vždycky mě to tady oživí. Oživí mě práce, mě by nebavilo, já nevím, někde něco sedět a jenom poroček. O tím toto řemeslo není. Není, opravdu. No, já vím, že ty síly nejsou to. Nebo snažím se to jako s těma mladýma udržet tím. A, ale to je zase něco jiného, ale říkám, tu práci miluju, mám ji rád. No já jsem měl dva úrazy. Ani jeden jsem si nezavinil, ale stalo se. Šok. To byl super šok, oba dvakrát. Na tím velkým lisu jsem rovnal zákazníkovi povrchového řidel a ten velký lis má limit 300. Při 300 atmosférách se má zastavit a vypnout, ale on se nevypil a jel dál. A jak jsem dal navrch, chtěl dát navrch, tak ta prisma praskla. Prisma praskla a pod ochranným sklem proletěla, vletěla mi do čísla. Tady do čísla mě vletěla půlka prizmy, protože půlka spadla na tu stranu, půlka na tu a tam mě vletěla do čísla. To jsem měl obrovskou modřinu, popraskaný povrchový žilky, naštěstí jsem byl na ultrazvuku, kde zjistil, že to není hloubkový, že to je všechno povrchový. Tu prasklo prizmu, co mě praštil, jsem si skoval, že byla šupa, od té doby už nesu s ním kamarád a nerovnám na tým, ani boha, na tým velkým. Tady máme hodinky, které jako evidentně něco ukazují, protože já nevíme co. A musíš vlastně zkusit, že jsme tam dali jary 60 na metr. A druhý úraz, rovnal jsem řidele kladivem, jako klepáním. A z ničeho nic, z vrchu spadla železná deska, kterou tam někdo dal. Vím kdo, ale nebudu jmenovat. Okay. Kokot nechal a nezdělal ju, já jsem si toho nevšiml, že by tam něco mělo, je nebo není, jo. A spadla na mě asi na prst a odsvakla mě přes rukavicu, kus prstu, palec celý, čili teď mám dojem skoro půl roku. A teď to chtěli zachránit, nakonec se museli na operaci, byl tam nekroza, byl černý. Byl to šok, pokaždý to byl šok. Teď to bolí, ne? Teď jsem byl na kardiografu kvůli srdci, říká pohyb, já jsem mu to říkal, říkám, to jo, pohyb máte dost, ale chtělo by to, máte pivo v práci? Říkám, ne, máme šumavské prameny. Kvůli vitaminům a těmto, že? Minerály, já hlavně, no, minerálu, už taky zapomínám, to nemůžu mě to naskočit kolikrát. První vyplatu, no nevím, no. V hospodě jsme si zahráli kulečník, ale pili jsme whisky. Mám dojem, že jsme se ožrali akorát. Ale ne, ani bych neřekl, ale koupil nám Havana, to jsme si zapálili do otníky, pak nám bylo dva dny blbě. Byli jsme zelení, špatně nám bylo. Ale jo, tak jsme to zakončili. No. Celo ne, to bylo jenom něco. Já jsem dával něco máti, matce, peníze. No, takže já jsem měl peníze, takže já jsem tenkrát vydělával 8-900, to byly nádherný peníze v tým 70. letech, jo. A dá se říct, že jsem jim neutratil, že jsem jenom, vlastně jsme to nějak oslavili v týmto hospodě, ty kulečníky. Tenkrát jiná zabava nebyla, jenom hospody, nebo šachy. Když to řeknu, a říká, ne pokoj, tam jsme se nadřeli, špinaví jsme byli, černí jsme byli, já, horko, nebo byla zima, jo. Říkám, Stando, ale ta nálada, ta spolupráce, já. To všecko, to bylo nádherný, jo? Nikdy. Nikdy jsem nepomyslel, že bych odešel k nějakému jinému řemeslu nebo někam jinam. Nikdy. Nikdy jsem neměl ani tu myšlenku, člověče. Řemeslo se mě zažralo pod kůžu, víš? Po jedné stránce bych ani nechtěl skončit. Chtěl bych třeba dělat, makat, ale za ty leta, co jsem, tak teď už cítím fakt, že to tělo je unavený, utahaný. Přijdu doma, bolí mě nohy a i teďka je už fakt fyzicky na to člověk už tady na ten systém nemá.
dneska jsme se sešli takový uvozovká slavnostní události, kdy se kdy je vlastně poslední pracovní den vlastně Duše, který vlastně s náma zakládal tuhle tu firmu, takže to je pro nás taková srdeční záležitost. No a s tím samozřejmě souvisí jakoby plno organizačních záležitostí, které v podstatě musí zákonitě s jeho odchodem navstat, takže já už jsem teda Jehošovi jako děkoval samozřejmě soukromně, ale chtěl bych ti ještě jednou opravdu ze srdce moc poděkovat za tu dobu, za to všechno, co jsi s náma prožil, vydržel, všechny požáry, co jsi s náma hasil, všechny průšvy, které jsme udělali, všechny krásné kusy. Takže jsem moc vděčný, že jsme se od tebe mohli hodně naučit, protože musím říct, že jsi byl fakt hodně dobrý učitel. Takže za to ti moc děkuju a jak jsem říkal, máš u nás dveře otevřený kdykoliv a rádi tě uvidíme mezi sebou. Takže děkuji. Oficiálně opravdu děkuju Ivošovi, všichni ho znáte, jaký byl, takže to je pro nás obrovsky velká ztráta. Děkuju. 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 Děkuju.